mi o vlku? Zabrnkáme mu na nervy. To je ono? Černá Impala. Má rozbitý zadní světlo. Vyhrál si v loterii. Tady máš, utíkej a nech si to pro sebe, nebo zbytek neuvidíš. Běž, trať se. Kulka prošla předním sedadlem. U řidiče je v oblasti ramene krev, střelec vymázal. Zavolám laborku, ať to pročišou a udělají vzorek DNA z krve. Ten test trvá 48 hodin. Co budeme do té doby dělat? Půjdeme na ryby? Tohle je jeden z těch momentů otevírání dveří. Jo. Je to krev. Ty to víš, já to vím a jistě to ví i ten postřelený. A budou to otisky. Zlí hoši nenechávají důkazy, zbavují si. Vrátí se pro to auto. Možná, když je postrčíme. Jak to uděláme? Dáme jim pocit bezpečí. Máme popis vozu, který byl použit v případě střelby na Suka. Neměla policie. Oběd se bude opakovat až zítra, tak se najes. To je strava Poláků. Strava lidí, co? Tím. Vyjmejte prosím ruce z Co kabelky. tu děláte? Jdu si vyzvednout svý Vaše auto. auto? To si nemyslím. Vážně? Někdo ho použil při přestřelu? Zdá. To se vám nezdá. Vystup z auta. To je Ford, hele, já Otoč se a dej ruce na auto. Rozhlas. Máš ostré předměty? Ne. Nelhal bys mi to. Ne. Neboj, Brady, až něco najdem, přestanem tě otravovat. Něco jsme našli. Co má předpis? Co tvým doktorovi? Předepisuje krášky v pytlíku. Vezmu vzorek do laboratoře. Víš co, za projetí stopky ti tentokrát dáme na paměť. Než to prodělal. Dal neprůstřelnou vrstu Terezy Kolvinové a oni ho za to chtějí potrestat? Donutit policisty. Tereza Kolvinová požádala Policisti. Terezu by nikdy nenapadlo, že by se mohlo stát něco podobného.